Dobrý podvečer, začínají Minuty regionu. Vítejte u jejich sledování. Odtěžování ropných lagun zatím nezhoršilo kvalitu vzduchu. Hasiči míří na olympiádu do Anglie. Hokejisté Sarezy hostí Slováky. Práce na odstraňování ropných lagun v centru Ostravy jsou v plném proudu. Nyní se ropné látky promíchávají s vápnem, aby se neutralizovaly. Práce zatím neovlivnily kvalitu ovzduší na sídlišti Fifejdy. Kromě zavápňování probíhá v bývalém Ostramu i zkušební výroba paliva. Jejím účelem je zjistit, jaký vliv bude mít likvidace lagun na kvalitu ovzduší. Je to zhruba 6 jednotek z výskytu syrovodíku. 10 000 jednotek pro syrovodík může u člověka vyvolat podráždění očí. Práce na lagunách zatím nemusely být omezeny. Lidé na sídlišti Fifejdy cítí sice zápach, ale jejich zdraví není ohroženo. Ten vzduch se tady mění, jelikož když foukají takové ty západní větry, tak to tady nese z těch lagun. Řekla bych, že v podvečer je to nejhorší. Tady na sídlišti blízko lagun hlídá kvalitu ovzduší tato monitorovací stanice. Kromě monitorovacích přístrojů hlídá průběh prací a jejich dopad na životní prostředí i ostravský magistrát. Já bych vzkázal teda občanům, ať jsou teď v této chvíli trošku schovývavější, protože až to zmizí, tak už tam nikdy žádný smrad nebude. Naplno by se otěžování lagun mělo rozjet v září. Eva Panošová, RTA Ostrava. Hasiči z celé republiky mají před sebou svou vlastní olympiádu, které se totiž co do náročnosti dají přirovnat světové hry hasičů, které se letos konají v Anglii. Českou republiku pojede reprezentovat 42 sportovců, z toho 15 je z Moravskoslezského kraje. Takhle jste je viděli 8.8.2008 při železniční tragédii ve Studénce na Novojičínsku. Na televizních záběrech jsou ti, kteří teď vyrazí hájit barvy Česka na světové hry hasičů do anglického Liverpoolu. Je to pro nás jako olympiáda, říká 33-letý Tomáš Melčák. Ty hry pro ty hasiče znamenají to, co pro normální sportovce olympiáda, která probíhá teďka v Pekingu. A vlastně v Austrálii jsem si připadal, jak teďka Roman Čebrle při 10 boji, kdy za ten den sní opravdu jen jednu tyčinku, ale vypíjá nevím 5-6 litrů vody. Záchrana figuríny, roztahování hadic, běh do schodů, tahání závaží do 5. patra. Ve zkratce královská disciplína. Tou jedinou se příliší hasičská olympiáda od her v čínském Pekingu. Soutěž hasičů je každé 2 roky. Tomáš Melčák se jí účastní pravidelně a pěsky budou držet celému týmu desítky hasičů. Budeme fandit, no, ať bude dobrý nejlepší výkon. Budu jim hodně fandit a snad se nějak dopadne. Určitě, že dovezou zlato a určitě jim fandím a sleduju je. Z loňských her si Tomáš Melčák přivezl zlatou a bronzovou medaili. Z Liverpoolu se vrátí 2. září. Lenka Rauerová, RTA Ostrava. Půl milionu dluží na sociálním a zdravotním pojištění firma z Mošnova, která tyto peníze neodváděla za své zaměstnance. Už je vyšetřuje policie. Havířov na Karvinsku dorovná společnosti ČSAD Havířov ztráty vzniklé razantním zvýšením cen nafty. Radní zhruba 80-tisícového města navrhují zvýšit dotaci pro zmíněného dopravce o 5,7 milionu korun. Toxické sinice se přemnožily ve vodní nádrži v Budišově nad Budišovkou na Opavsku a v rybníce Bohušov na Bruntálsku. Jejich přítomnost pro koupající představuje významné zdravotní riziko. Na přehradě Baška bylo veselo. Konala se tam totiž jako každý rok plavba netradičních plavidel a jejich účastníci se i letos se svou fantazií pořádně vyřádili. Podívejte se sami. Snové koráby poháněné jen silou lidských svalů, tak právě taková plavidla si vyrobili podle své fantazie všichni, kdo přijeli soutěžit na letošní Baškohrádky do Beskyd. Odměňovala se hlavně originalita provedení plavby a proplutí vytyčenou trasou. Diváci i soutěžící ale přišli hlavně kvůli zábavě, a to i když zrovna byla průtrž mračen. V rámci akce jsme měli pokus o zápis do knihy českých rekordů v počtu cvičících v akváriobiku. Nakonec se do vody podařilo za podpory Vlastikorce dostat 62 cvičících, takže agentura Dobrý den rekord uznala. Zvítězil tým, který se do soutěže přihlásil pouhý den před akcí. Tak jsem se na to vrhl a jsem si říkal, to musím tady do Bašky dojet. Na Bašce se letos plavilo celkem 9 posádek a navzdory nepřízni počasí diváků zde přišlo celkem 500. Příprava hokejistů ostravské Sarezy je v plném proudu. Ke 2 zápasům si proto pozvali extraligový tým ze Slovenska, Banskou Bystricu.
První zápas proběhl včera. Od úvodních minut bylo zřejmé, že bude k vidění mnoho branek. Týmy byly naladěny spíše útočně. Zkušený slovenský tým se rychle dostal do dvoubrankového vedení, Ostravané zabojovali a ještě v první třetině srovnali na 2-2 po brankách Zdeňka Bartoše. Ve druhé části hry Bystrica opět přidala dva góly, na které odpověděl Urban a do kabince šlo za stavu 3-4. V úvodu třetí části hry slovenský celek zvýšil na 3-5 a pro domácí to vypadalo špatně. Jenže pak dokázali skórovat Janečka a Holík a utkání Sarezy Ostrava s Banskou Bystricí skončilo 5-5. Dnes 5 hodin začal na Porubském stadionu druhý vzájemný zápas. A to už je z dnešních Minut regionu opravdu všechno. Děkuji za pozornost a přeji pěkný večer.